Odkvetlé květy lípy spojte se šívačkou. Ponořte do textilního tužidla po vertextu. Nechte okapat a schnout. Mezitím si udělejte kostru postavy. Nastříhejte dva kusy drátů dlouhé 65 cm a jeden kus dlouhý 50 cm. Kratší drát přehněte na polovinu, udělejte dvě otáčky pro krk a ponechte smyčku jako hlavu. Dráty od sebe rozevřete do pravého úhlu a položte na stůl. Vezměte zbývající dva dráty a v polovině je zakruťte dohromady. Zákrut znamená délku těla. Tento a předešlý polotovar k sobě přiložte a spojte zakroucením, jak na pravé straně postavy, tak na levé. Vzniknou vám ramena. Na každé straně ponechte ruce a zbývající dva dráty stočte k pasu a přilepte páskou. Obalte celou kostru alobalem a polepte papírovou páskou. Dotvarujte končetiny a na záda přilepte andělská křídla, která jsme si udělali na začátku. Vezměte si kousek textilu a namočte do textilního tužidla. Obalte jim tělo a hlavu, nechte schnout přibližně 2 dny a patinujte akrylovou barvou.